Dostal jsem zvláštní zprávu z Marsu. Přibližně před 348 dny podle marského kalendáře začala NASA používat vozítko Perseverance Rover k výzkumu Rudé planety. Díky roveru jsme se letos o našem vzdáleném sousedovi dozvěděli více než kdykoliv předtím. Ne všechno však slouží k lepšímu prospěchu lidstva. Dva mikrofony na palubě roveru již delší dobu zaznamenávají větry na rudé planetě a snaží se určit akustické rozdíly mezi naším světem a Marsem. Mars má v porovnání s naší planetou neobvyklou atmosféru s velmi odlišnou hustotou a chemickým složením. Tyto rozdíly mají tři hlavní účinky na slyšitelný zvuk. Rychlost zvuku Zvukům vydávaným v chladné marské atmosféře trvá o něco déle, než se dostanou k vašemu uchu. Při průměrné povrchové teplotě kolem minus 63 stupňů má Mars nižší rychlost zvuku, přibližně 240 metrů za sekundu, ve srovnání s přibližně 340 metry za sekundu na Zemi. Zblízka byste si toho pravděpodobně nevšimli, ale na větší vzdálenosti 100% ano. Představte si, že se snažíte slyšet hukot požáru, jen abyste si uvědomili, že dům, ke kterému se dostáváte, už vyhořel. Hlasitost zvuku. Hladina zvuku, který uslyšíte, bude na Marsu také automaticky nižší. Marská atmosféra je asi 100 méně hustá než na Zemi. To znamená, že je jí prostě mnohem méně. To ovlivňuje způsob, jakým se zvukové vlny šíří od zdroje k příjemci, což má za výsledek jemnější signál. Na Marsu byste museli být mnohem blíže ke zdroji zvuku, abyste ho slyšeli stejně hlasitě jako na Zemi. Kvalita zvuku. Atmosféra Marsu, která je tvořena z 96 oxidem uhličitým. Pohlacuje velké množství zvuků s vyššími frekvencemi, takže na velké vzdálenosti se šíří pouze zvuky s nižšími frekvencemi. Tento efekt se nazývá útlom, zeslabení signálu na určitých frekvencích, a je tím znatelnější, čím dále jste od zdroje. Tyto tři vlivy dohromady mění to, jak byste vy nebo cokoliv jiného zněli v atmosféře Marsu. Představte si tedy, jaké překvapení to bylo, když bylo zaznamenáno teprve před týdnem něco, co znělo jako křik. Byl jsem na své stanici, prohlížel si zvukový záznam a sotva jsem se začal unášet atmosféru, která se nesla přes mikrofony, když éterem pronikl tento extrémně vysoký výkřik. Okamžitě jsem zašmátral ve svém vybavení a vytrhl sluchátka, protože jsem cítil, jak mi srdce bije rychleji, než jsem chtěl. Chvíli jsem se zpamatovával a pak jsem si sluchátka znovu nasadil, abych se zaposlouchal. Šum byl pryč, ale zdálo se mi, že jeho dozvuky jsou ve zvuku všude. Bylo tam takové tiché vzrušení, které vyplňovalo prázdnotu po tom výkřiku. Váhavě jsem přetočil zvuk a přepnul hlasitost na nižší frekvenci, aby mě z toho nebolily uši. Obvykle se kvůli správné analýze říká, že to nemáme dělat, ale tahle situace byla výjimečná a já usoudil, že se mi bude s křikem lépe zacházet, když mě nebude děsit. To, co jsem slyšel, mě znepokojilo víc, než lze popsat pouhými slovy. Nejlepší způsob, jak vám nabídnout vysvětlení, by bylo poskytnout vám anekdotu z mého dětství. Když jsem byl malý, měl jsem psa jménem Brutus, který se dokázal ubránit i těm nejtvrdším dravcům. Jednou jsem přísahal, že jsem ho viděl, jak utíká před medvědem. Ten pes byl věrný, vždycky s námi chodil na lov a staral se o to, abychom byli chráněni. Bylo to, jako by měl oči vzadu v hlavě. Při jednom konkrétním lovu jsme se s bratrem rozhodli, že vyrazíme ven, když byla bouřka a pokusíme se najít několik jelenů, kteří se rádi pásli po mírném dešti. Jenže bouřka ještě úplně nepřešla a já jsem spadl do bahnitého příkopu. Brotus přišel klouzavě hned za mnou. Noha se mu však zachytla o tu trnitou větev a on ze sebe vydal hřev, který prorazil déšť. Vstal jsem a snažil se mu pomoct, ale bylo to, jako bych se snažil vzkřísit rybu, která vylétla z vody. Brutus byl zmatený, vyděšený a zápasil tak, že se jeho bolest s každým dalším okamžikem jen zhoršovala. Zdálo se, že se nám ho nedaří vyprostit, Řekl jsem bratrovi, ať dojde pro našeho tátu, zkusí najít lano a snad se nám podaří zachytit větev a bruta vysvobodit. Ten mezi tím dál kňučel a ječel, trny se mu zarývaly do svalu na nohou, čím víc bojoval. S tou větví se nedá pohnout, nemám žádné dobré vybavení, řekl nám táta, když zhodnotil situaci. Řekl nám, ať tam bruta necháme a že on to vyřeší. Ale on to neudělal. Místo toho, když jsme s bratrem odcházeli domů, slyšel jsem, jak se nočním vzduchem ozývá psí křik. Slyšel jsem, jak se nočním vzduchem ozývá psí křik. Zvuk utrpení, nekonečné bolesti. A s každým dalším výkřikem to bylo ještě horší. Zvuky rozléhající se po vlnách Marzu mi připomněly mého psa a to, jak tu noc zemřel zachycený v bahně. Byl jsem bezmocný, abych ho zachránil. Stejně bezmocný, jako jsem byl, abych zjistil pravdu o těch nahrávkách. Vytáhl jsem údaje o poloze rouvru, abych si udělal představu, odkud ten křik mohl přijít. Blízko jednoho z mnoha širokých kráterů, které jsme zkoumali, abychom hledali marskou vodu, uvědomil jsem si. Data se stále přenášela a říkala mi, že konečná nahrávka přijde ráno. Bylo těžké čekat, ale věděl jsem, že tu noc už mnoho odpovědí nepřijde. Stále jsem byl zaujatý zvuky, které jsem slyšel, a tak jsem se rozhodl vytáhnout zvukové soubory z okolí za poslední týden a zjistit, jestli se mi nepodaří určit nějaká vodítka. Výsledkem byl nedostatek spánku a ještě méně odpovědí. Když jsem si na domácím počítači otevřel zvukové záznamy, všiml jsem si, že se objevil určitý vzorec. Mezi daty se co chvíli objevovaly výkřiky, ale pohybovaly se. Vytáhl jsem si mapu marské krajiny a začal mapovat směr, kde jsem je slyšel. Jak se rover pohyboval a zkoumal oblast, zvuky zněly, jako by sledovali řeku. Existovala možnost, že by na marském světě bylo něco živého a sledovalo naše vozítko? Bolestné a útrpné výkřiky mě pronásledovaly ve snech. S každou novou nahrávkou, kterou jsem našel, zněly hůř a hůř. Slyšet ticho a tiché dunění marzovské půdy mezi nečekanými výkřiky bylo požehnáním. Můj unavený mozek mi říkal, že je toho víc, ale musel jsem spát. A když jsem to udělal, samozřejmě přišly noční můry. Viděl jsem města, která neměla tvar. Metropole na Marsu z dávných dob. Připomínala mi to staré sci-fi příběhy z 20. let. Celou civilizaci žijící pod ledem. Ve snu se něco zřítilo na povrch planety. Něco ze světa, který se nepodobal žádnému, s nímž jsme se kdy setkali. Sen tomu nenabízel žádnou podobu ani formu. Byla to jen ohavná hrůza, která obklopovala celou krajinu. Marťané utíkali a vřískali. Beztvarý tvor napodoboval jejich utrpení a všude šířil svůj příšerný hluk. Země se otřásala a všechny je pohltila. Zůstaly po ní jen vibrace. Druhý den jsem se probudil ve studeném potu. Měl jsem pocit, jako by mi ten samý zvuk pronikl kůží. Tak zoufale jsem chtěl zjistit, co se na rudé planetě děje. A tak jsem se dal do práce a okamžitě jsem zkontroloval ostatní rouvry, jestli nezachytili záhadné signály. Chtěl jsem, aby můj sen nebyl ničím jiným než mou křehkou představivostí. Když jsem však procházel stopy dat, která jsme schromáždili, spatřil jsem znepokojivé důkazy něčeho v půdě, přesně kde Rover prováděl průzkum. Mikroorganismy, bakteriální život, který může existovat kdekoliv ve vesmíru, migrovalo to půdou a sledovalo Rover. Začal jsem kontrolovat další data, fotografie a videa z oblasti, která byla stažená. Přesto jsem nic nenašel. Žádný důkaz o existenci nějaké formy života v blízkosti oblasti, nebo alespoň žádnou viditelnou. I když jsem to dělal nerad, rozhodl jsem se předložit data své nadřízené. Říkal jsem si, že by mohli mít věci pod kontrolou a možná by mohli zmírnit nějaké mé obavy. Tyhle výkřiky mě znepokojovaly, nedali mi spát a já chtěl najít vědecké řešení, které by mě neděsilo. Slíbila, že údaje prověří, ale když jsem se na ně druhý den zeptal, tvářila se, jako bych si to celé vymyslel. To už bylo zpracováno a katalogizováno, Chci, abyste se soustředil na další nálezy z kráteru. Trvala na svém. Když jsem se však vrátil ke svému výzkumu, našel jsem v počítači kopie zvukových souborů, které potvrdily, že jsem ty zvuky skutečně slyšel. Proč tedy jejich existenci popírala? Pokusil jsem se si je znovu stáhnout, aby data prověřil někdo mimo naše zařízení. Ale brzy jsem zjistil, že informace jsou nyní přísně zabezpečené. Nikdo nechtěl, aby se to dostalo ven, řekl mi můj blízký přítel Steven. Ukázal jsem mu graf marské krajiny, který jsem si prohlížel, a on začal sledovat vzorec, odkud jednotlivé zvuky pocházely. Je to pokaždé vysoký zvuk? Přikýval jsem. A on mi řekl něco, co mělo být naprosto zřejmé. Ta věc se přibližuje stále víc a víc. Pokaždé, když to zaznamená, výška tónu se snižuje. Taky vlnové délky k vám stále putují pomalej a pomalej. Jinými slovy, na povrchu Marsu se možná něco strašlivě pokazilo, a my o tom zatím ani nevíme. Myslíš si, že by to mohlo být něco nebezpečného? Co ukázali vzorky? Znovu jsem si je prohlédl. Náhle nálezy života, které jsem zaznamenal, byly nyní pryč. Úplně vymazané. Přetočení těchto stopových dat ukázalo šokující výsledek. Když přišel hluk, bakteriální formy života se v důsledku toho zcvrkly. Tyto výkřiky působily na marském světě jako mor. Další noční můra, kterou jsem měl, byla ještě živější. Mimozemský parazit, který se zřítil na planetu, nyní infikoval Zemi. Viděl jsem, jak se svěží a živý Mars mění v pustinu, kterou jsme tak dobře znali. Civilizace, která planetu pojmenovala jako svůj domov, zahynula během pouhých několika týdnů. A pak je virus sežral zaživa. Pohltil každou část jejich těla a možná i duši. Všude, kam jsem se ve snu podíval, jsem viděl neviditelné následky křiku na planetě. Jizvy, které se táhly hluboko do rudého jádra, odhalovaly rány mrtvé půdy. Nebezpečné, neviditelné parazity kteří se dychtivě přisáli na každý život, který prošel kolem. Najednou jsem ucítil, jak mi noha sklouzla do karmínové půdy a byla vtažena pod hladinu. Stažen dolů do tohoto marského pekla. Zjistil jsem, že se škrábu a lapám po Jak se mi hlína a zemina sype do krku a já se topím v tomto cizím světě. Probudil jsem se, lapal po dechu a nemohl dýchat. A tak jsem utíkal do koupelny a začal zvracet. To, co mi vyšlo z plec, byly částečky písku a červené hlíny. Podíval jsem se na své tělo a s údivem zjistil, že jsem od hlavy až k patě pokrytý barvou marzu. Rychle jsem se vykoupal a setřásl noční móru vyrušený tím náhlým telepatickým spojením, které se měl s planetou. Bylo to kvůli tomu nakažlivému hluku, který jsem slyšel. Snažila se mě sežrat zaživa stejně jako ty staré Marťany. Znovu jsem se pokusil říct své nadřízené o potenciální hrozbě, ale místo toho, aby mě vyslechla, oznámila mi, že budu přeřazen na jiné oddělení. Existují důkazy, že jste se nedávno pokusil získat zabezpečené zvukové soubory a sdílet je, což je v rozporu s našimi zásadami. Máte štěstí, že ještě vůbec máte práci? Udivila mě náhlá změna postoje. Její chování se zdálo být nepřátelské, když jsem se zmínil o nahrávkách. Požádám zbytek týmu, aby si je prohlédl. Ale obávám se, že vás budu muset požádat, abyste do konce dne vykladil svůj stůl a odešel. Udělal jsem, co mi bylo řečeno. Jakmile jsem byl hotov, odešel jsem na oběd a začal stahovat všechny mě dostupné soubory do mého osobního notebooku. Steven mi s tím pomáhal, ale řekl mi, že většina souborů se teď zdá být poškozená Myslím, že tví nadřízení to dělají schválně. Myslím, že je to možná tím, že na ně ten hluk podvědomně působí. Připustil jsem, zatímco jsem si nervózně pohrával s vidličkou. Zkoušel si přehrát ten zvuk pospátku? Ta myšlenka mě vůbec nenapadla. Chceš říct, že to bude něco jako tajný kód? Ne, ale mohlo by to odhalit něco o vzorcích, které nám chybí. Když jsme znovu experimentovali s poškozeným zvukem, znovu jsme zaslechli skřeky a on okamžitě znervozněl. Ježiši, to je noční můra. Je to hlasitější pokaždé, když rover získává vzorky. Vzorky, které sem přenášejí data Ať už je to cokoliv na Zemi. Ani jeden z nás nevěděl, co si má o té narážce myslet. Ten večer jsem zavolal své nadřízené a prosil ji, aby vyslechla rozum. Něco na tom všem bylo velmi špatně. Tyhle vzorky nám ukážou, jak se celá planeta Mars vyvinula do dnešního ráje. Ráj, mluvíme snad o té samé planetě? Zeptal jsem se smírným smíchem, ale ona ten vtip neocenila. Její tón byl vážný. To, co planeta nabízí našemu světu, je větší než cokoliv, co si dokážete představit. Transformovat celý svět do dokonalého prostředí to by byl pro zemi zázrak. Najednou by bylo nepříjemné s ním mluvit. Ale planeta Mars je mrtvá. Viděli jsme, že chátra možná dokonce umírá. Jaké je to pro nás požehnání? Ticho v následujících chvílích bylo zlověsné. Smrt je jediná konzistence ve vesmíru. Život vznikl z ničeho před tímhle vším. Je nevyhnutelné, že jednoho dne vše vyhasne. Naš čas zde je určen k jedinému účelu. Posloužit jako palivo pro další cyklus. Co? O čem to mluvíte? Pak jsem za ní uslyšel tiché vzrušení, když mluvila dál. Problémem je každá naše existence. Život je určen jen k tomu, aby živil smrt. A smrt, ta je věčná, dokonalá, krásná. Začal jsem se toho rozhovoru děsit. Zněla jako posedlá. Znělo to, jako by jí plíce mi cloumaly větry z Marzu. Je to varování před budoucností, na kterou se musíme připravit. Na nevyhnutelnou proměnu našeho vlastního světa. V ústech mi vyschlo. Ty vzorky, které byly odebrány z kráterů, co se s nimi přesně děje? Myslím, že na to znáš odpověď. Přicházejí sem. Tak či onak si najdou cestu do našeho světa. Vzdej se evoluci. Smrt je konečnou fází veškerého života. Zavěsil jsem telefon a horečně začal volat Stevenovi v naději, že je k dispozici. Přesto jsem se nedočkal žádné odpovědi. Popadl jsem klíče a rozhodl se doběhnout k němu domů. Tyto nahrávky byly víc než jen zvláštností. Byly hrozbou pro náš svět. Pokusil jsem se zaklepat na jeho dveře, ale nikdo neodpovídal. Křičel jsem, aby mi věnoval pozornost, ale místo toho jsem slyšel ten samý pronikavý zvuk. Chtělo se mi zacpat si uši a zalézt do fetální polohy. Schopil jsem se a našel okno, kterým jsem mohl vlézt dovnitř. Uvnitř jeho malého domku s jednou ložnicí byl hluk ohlušující. Měl jsem pocit, že mi prasknou ušní bubínky, když jsem do nich cpal svoje prsty, abych zmírnil intenzivní křik. Pak jsem našel Stevena zohaveného v jeho obývacím pokoji. Bylo jasné, že si zranění způsobil sám. Vzal jeden ze svých kuchyňských nožů a nejprve si uřízl uši a nacpal si je do úst, pak si podřezal zápěstí a krev nechal vytéct na gauč. Nakonec, i když z něj život vyprchal, se ukázalo, že si rozřízl břicho a nechal střeva vyset ven a na koberec. Nějak jsem si přes všechno to šílenství všiml, že můj přítel napsal na notebooku zprávu. Varování. Poslouchají. Zjistil jsem se, že mám chuť vzít stejnou čepel a ublížit si. Ten neviditelný hlas mě nabádal k zabíjení, abych nechal smrt ovládnout své nepotřebné tělo. Čepel se dotkl mého vlastního krku a zařízla se mi do masa, zatímco jsem se snažil uniknout křiku. Podařilo se mi dostat se ven dřív, než mě ta touha přemohla. Když jsem jel domů, nadřízená mi znovu zavolala. Zpanikařil jsem a poslal hovor do hlasové schránky. Když jsem později zkontroloval nahrávku, slyšel jsem jen další stejný křik. Pomalé, melodické, pronikavé zvuky, které mi říkali, že ta podivná neviditelná hrozba, kterou jsem slyšel, je teď tady. Dostal jsem se domů, Sotva jsem byl schopen jasně myslet, nebo se dokonce soustředit, pak se mi podařilo sestavit tohle pro všechny ostatní. Uvědomil jsem si, že obavy, které měl Steven, byly ještě vážnější, než jsme zprvu chápali. Nebezpečné, neviditelné zlo už je na cestě sem. A co je nejhorší, možná už je pozdě na to, abychom ho zastavili. Vlastním pár kostek, které mi přinášejí opravdové štěstí, ale jejich používání má strašlivou cenu. Pravidla kostek jsou poměrně jednoduchá. Čím vyšší číslo, tím větší štěstí. Dvojitá šestka je samozřejmě zlatý výsledek, ale za hod dvojitých jedniček nebudete potrestáni ani penalizováni. Tedy, jejich účinek bude tak marginální, že jste se tím mohli rovnou nezabývat, ale smola jako taková se na vás vztahovat nebude. Ale spojné od kostek. Fungují lépe, pokud máte příhodu na mysli něco konkrétního a výsledky mají potenciál se projevit okamžitě. Samozřejmě v závislosti na vašem soustředění. Tak proč neházet pořád? Proč prostě neházet a neházet a nesklízet nekonečné výhody? Odpověď zní, že používání kostek bohužel něco stojí, jak se právě přesvědčíte. Když sedím ve třídě a sleduji svého spolužáka Ryse, jak nešikovně tápe ve své prezentaci, cítím, jak mi po zádech stéká pot. Posunu se na židli a třesoucí se rukou sáhnu po lahvi s vodou. Jak si uklidnil na smrt vyschlé hrdlo. Jsem vyděšený. Brzy přijde řada na mě. Představit se, předné střídě svou prezentaci. Ale já nejsem připravený. Pochybuju, že někdy vůbec budu připravený. Ale sakra, sotva vím, co budu říkat. Pořád jsem tu přípravu odkládal. Odkládal a odkládal. Podívám se na hodiny a znovu. Chci, aby ručičky tíkaly rychleji, aby čas vyměřený na tuhle hodinu vypršel. Tohle je moje nejhorší noční můra. Nesnáším vystupování před ostatními. Nesnáším to. Ale rysová prezentace se chýlí ke konci. Já to vím, on to ví. Odpovídá na otázky třídy, ale první známky úlevy jsou na něm už znát. Chystá se odejít, jak já mu to závidím. Ještě jednou se podívám na hodiny. Ještě je čas na vmáčknutí jedné prezentace, to poznám. Krčím se na židli a snažím se vyhnout očnímu kontaktu s učitelem. Cítím tíhu jejich zkoumavých očí. Nevybírej si mě, prosím, prosím, nevybírej si mě, nevybírej si mě tiše se modlím. Ale ona to udělá. Prostě to vím. Cítím to. Pokud... Ruka se mi otře o tvár dvou malých kostek v kapse. Prsty mě svrbí. Mohl bych to udělat. Mohl bych hodit kostkami. Kvůli něčemu tak triviálnímu nejtne. Zbláznil ses. Stejně si tě nemusí vybrat. A i kdyby, tak co? Myslíš, že si tady někdo bude za týden pamatovat na tvou prezentaci? Jsem si jistý, že ses už takhle připravil dost. To jsou všechno velmi, velmi logické myšlenky. Opravdu. Ovšem naprosto bezcené. Bezvýznamné tváří v tvář mé blížící se panice, posílené armádou úzkosti. Nesou prapor strachu a ten je nelítostný, Rys s téměř slyšitelnou úlevou dokončil svou prezentaci. Nabětí ve třídě přerůstá ve zdvořilý potlesk a teď je moje šance. Teď je moje šance, pokud ji využiju. Spěšně tedy sáhnu do kapsy a vytáhnu z ní kostky. Jsou vyřezané z načervenalého dřeva a jen o málo těžší, než vypadají. Zvednu je třesoucí se rukou ke stolu a hodím. Padají po papírech přede mnou na stole a já na ně zírám se zaťatou čelistí. Přeskakují z čísla na číslo a rychle se začínají usazovat. Tři stanou. Trojka a čtyřka. Sedmička. To není špatné. To není špatné. Připravím se. A svíjím se doprovodnou bolestí. Lidská schopnost zapomínat je fascinující zcela nezbytná, řekl bych, pro pomoc při odpouštění a obecně při traumatech. Občas také překážka. Jak často jste se ráno probudili jako troska, potácející se k záclonám, zatímco vám hlava třeští v hořkém rozčarování. Dnes v noci, říkáte si, dnešní noc bude tou nocí, kdy změním své způsoby. Dnes v noci půjdu spát brzy, slibuju a jak často jste ten slib porušili. Do večera samozřejmě, jak se nám to často stává, zapomeneme, jak jsme se ráno cítili. V tuto chvíli se mi vracejí mé vlastní vzpomínky na bolest z kostek. Potím se a snažím se zůstat co nejtěžší a nejnenápadnější, když cítím, jak se mé tělo začíná řezat. Není to tak dramatické, jak se mi to zdá, jsou to vlastně takové dlouhé, tenké řezy papírem, ale sakra to bolí. První tři přicházejí víceméně společně a je těžké identifikovat jejich zdroj, ale čtvrtá je jasná, cítím ji po boku. Opět těžko říct, aniž bych se podíval, ale připadá mi, že je dlouhá alespoň pár centimetrů. Pátá rána se mi zařízne podél boku levé nohy a já bolestí sevřu prsty. Šestou ránu cítím, jak mi protrhává horní vrstvy kůže na zátylku a sedmá se mi táhne po hrudi, jako by mě rozřezávala špička nabroušeného ostří. Dýchám nosem a kontroluji svůj dech, jak nejlépe dovedu. Z některých z nich bude téct krev, vím to. Možná ne moc, ale i tak se mi na bílé košile zřetelně objeví, pokud ano. Zdejší pravidla pro uniformy jsou poměrně přísná, ale je to poslední vyučovací hodina dne, takže mi nejspíš projde, když si na sebe vezmu kabát, abych se kryl. Jen dokud mě nezavolají dopředu, jen dokud mě nevyvolají, abych představil svou prezentaci. Schovám kostky a podívám se na učitele. Srdce mi buší. Jeho oči se setkají s mýma a mě prudce poskočí tep. Ale jeho skenování pokračuje. Myslím, že je čas ještě na jednu. Řekne, když se Rys usadí zpátky na své místo. Alicio, poslechněme si tu tvoji. S úlevou se sesunu zpátky do židle a trochu si povzdychnu, když se mi čerstvě vytvořená jizva na zádech otře o tvrdý plast židle. Opatrně se nakloním dopředu, abych si natáhl kabát, když se mi začne snižovat tep. Ano, byl jsem idiot, že jsem použil kostky k tak všední události, ale co se stalo? Stalo se. Zase mě zachránili. Tuhle příležitost už nepromarním. Moje prezentace bude hotová. Budu připravený. Nikdy jsem si do školy nenosil kostky. Přišlo mi to jako hloupost. Mám je už asi rok, ale prvních deset měsíců jsem je používal v podstatě výhradně doma, ve svém pokoji. Samozřejmě stříd mě a letmo, jen pro ty nejdůležitější okamžiky. Jizvy obvykle zmizí zhruba po měsíci, pokud nejsou příliš hluboké. A kromě několika naobličej, které jsem musel vysvětlit, a jednoho obzvlášť nešťastného použití kostek, při kterém se mi na jednom zápěstí objevily tři rány, mi nespůsobily žádné větší potíže. Když si vzpomenu na to poslední, tak se mi dělá mráz po zádech. Měl jsem tehdy na sobě dlouhé rukávy, ale jeden z nich se mi vyhrnul a máma uviděla výsledek. Stejně jako v případě jizev na obličeji, se mi je podařilo vysvětlit, ale i tak to byl těžký rozhovor opravdu těžký rozhovor. Ale ano, jak jsem řekl, kromě těch výjimek si Jizef obvykle nikdo nevšimne. Před rodinou jsem opatrný a hej, není to tak, že by mě měla nějaká holka v dohledné době vidět bez oblečení. Je mi sice šestnáct, ale jsem vážně nula. Nemají o mě zájem. Nedivím se jim, ale stejně je to frustrující. Neměl bych si ale stěžovat, Mám malou, ale dobrou skupinu přátel. Samozřejmě samí kluci. Ale co? Mám jich víc než mnozí jiní. Mohlo by to být horší. Přitáhnu si kabát trochu těsněji kolem ramen, když se prodírám přečkou připomínající sníh na cestě domů. Dech se mi mlží v malém obláčku kolem úst. Kostky jsem začal nosit do školy asi před dvěma měsíci, po obzvlášť ošklivé hádce s naším místním chuligánem. Je to rváč, ne ve smyslu, chci tě zmlátit a sebrat ti peníze na oběd, ale zdá se, že rád upletňuje svoji dominanci. Je asi o půl metru vyšší než všichni ostatní a je mu všechno úplně jedno. Na všechno kašle a tomu dodává určitou sílu. Jmenuje se Dan a vybírá si mě, protože jsem snadný terč. Vím to. Po tom incidentu, o kterém je řeč, však skutečně došlo k jeho fyzickému napadení. Po přívalu žertovných nadávek v šatnách začal za smíchu všech kluků okolo vtipkovat o mé sestře. Přinudil jsem se taky smát. Snažil jsem se to uhladit, rozptýlit situaci. Zatnul jsem pěsti. Nenávidím fakt, že jsem to udělal. Hrozně mě frustruje, když si na to vzpomenu. Ale vyvrcholilo to tím, že mě strčil k zemi, když jsem se nakonec pokusil utéct. Nazval mě ubohým a ještě se zasmál. Je dost možné, že viděl i pár mých jízev, i když se o nich tedy nezmínil. Myšlenka, že si možná schovává znalosti, aby je později mohl použít jako zbraň, mě docela děsí. Tiša si oddychnu, když se blížím k malému mostu, který mě vede přes park zpátky k mému domu. Je to hezká věc, kamená a překonává zurčící potok. Takový, který teče mnohem rychleji, než se zdá, bylo mi řečeno. Podvodní proudy nebo tak něco. Hladina vody je teď díky tajícímu sněhu vyšší než obvykle. A mě uklidňuje už jen to, že se na chvíli zastavím a podívám se přes okraj dolů na vlnící se vodu. Dýchám. Po tom incidentu s Danem jsem si začal nosit do školy kostky. Občas jsem je používal, abych se ujistil, že budu mít dost štěstí a vyhnu se mu, nebo že prostě nebude mít zájem se mi ten konkrétní den posmívat. A zatím sloužili docela dobře, Ozvěna škrábnutí přes bok mi však připomene cestu a já si s povzdechem strčím ruce do kapes a pokračuji domů. Tu noc sotva spím. V hlavě mi zlověsně víří obavy o Dana a o mou prezentaci. Rozmazané sny o dívce, do které jsem se zamiloval. O dívce z mého ročníku jménem Lisa, Trapné je, že jsem na ní v minulosti taky použil kostky. Hodil jsem jenom pětku, ale ještě ten den se v naší třídě dějepisu změnil zasedací pořádek a ona nakonec seděla vedle mě. Občas si v těch hodinách povídáme. Má přítele o rok výš, ale to je fuk. Je celkem všeobecně známo, že se líbí i Danovi, takže mám zvrácený pocit uspokojení, když vím, že se se mnou pravděpodobně baví víc než s ním. To by mohl být jeden z důvodů, proč mě tak nenávidí. Já nevím, nejspíš mě jen nenávidí. Rozhodně netráví tolik času tím, že by se o mě staral, jako já o něj. Uf, školní život, je to fakt na nic. Druhý den ráno se probudím s přeplněnou a chaotickou myslí. A i když jsem celou noc připravoval prezentaci, pořád se bojím. Pořád se bojím, že to nestačí. A tak schováním závislého člověka, ještě než si vyčistím zuby, popadnu kostky z vedlejšího stolku a kutálím je po podlaze. Pětka a šestka, mocná jedenáctka, Trochu vykřiknu bolestí, když se mi po kůži rozříznou jezvy. Jedna prořízne přímo jizvu z předchozího odpoledne a po boku mi začne téct čerstvá krev. Další mi prořízne zátylek, těsně za uchem a další bok pánve. Sakra. Mumlám skrz zaťaté zuby, zatímco přežívám bolest. Musím s tím přestat. Musím s tím přestat. Používám ty kostky příliš často. Až moc. S postupujícím dnem se však zdá, že se přece jen vyplatili. Moje prezentace jde fantasticky. Jsem vybrán jako první a jde to bez problémů. Nikdo si nevšiml, že jsem nervózní a nikoho to ani nezajímalo. Mluvil jsem s lehkostí a nic jsem nezapomněl. A aby toho nebylo málo, ten, kdo prezentoval po mně, nakonec kýchl uprostřed řeči, což všechny ve třídě náramně pobavilo. V tu chvíli jsem věděl, že moje prezentace už odešla z mysli mých vrstevníků. Nebylo třeba se stydět, mohl jsem se nadechnout a uvolnit. Ani tím však mé štěstí neskončilo. Lisa byla přesunuta do mé skupiny přírodních věd a nejen to seděla hned vedle mě. Opět. Byla však tiší než obvykle. Něco se mi na tom nezdálo. A tak jsem s ní, povznesen úspěchem své prezentace, skutečně promluvil, jako člověk s člověkem. Není jak divně. Zkrátka jsem se jí zeptal, co se děje. A bylo to upřímné. Podívala se na mě, oči jí zvlhly já si uvědomil, že je na pokraji pláče. Rozešla jsem se s metem. Zamumlala tiše a utřela si oči. Její přítel met. Srdce mi poskočilo, doprovázené přívalem emocí. Bylo mi líto, jistě, samozřejmě, že ano. Ale sakra, jaká příležitost. A sakra, udělal jsem to já, byl jsem za tenhle obrat událostí zodpovědný já, když jsem si hodil kostkami? Nemůžu si být jistý. Jistě, že kostky nemohly ukončit vztah jen tak z ničeho nic. Jistě, že. Vždyť vytvářejí jenom dobré štěstí. Jenom dobré. Nebo ne? Odsunu tyto etické obavy stranou a využiju příležitosti. Je nepravděpodobné, že bych v dohledné době z její strany znovu disponoval takovým přívalem důvěry, takže toho musím využít. Celou hodinu si s ní povídám a do oběda si mě přidala na Snapchatu. Ona si mě přidala. Je tu tedy naděje? V průběhu dalšího týdne se zbližujeme. Sotva tomu můžu uvěřit, ale je to tak? Vlastně ji začínám poznávat. Ještě párkrát použiju kostky. První hod je nízký a těžko říct, jaký vliv mohli mít, ale druhý hod přinese desítku. A ještě ten samý den jsou obě syny nejlepší kamarádky nuceny vynechat školu. Zřejmě nemocné. A Lisa se mě z rozmaru zeptá, jestli s ní nechci strávit oběd místo nich. Puls se mi rozbuší vzrušením. Sakra, měl jsem to udělat už dřív. Využít kostky takovým způsobem, to je geniální. Celý oběd si jen tak povídáme, i když v jednu chvíli mě hravě udeří do paže a já musím zahnat prudké rozšíření náhlé bolesti, když se její pěst spojí s řadou skřížených jizev pod mým rukávem. Často si tak připomínám, že mé jednání je hloupé a krátkozraké, ale nemůžu si pomoct. Dej mi trochu volnosti, já si prostě nemůžu pomoct. Co je malá bolest tváří v tvář tak dramatickému zlepšení kvality života? Je to ke konci toho prvního týdne, když zaslechnu Lesu, jak mluví o večírku, který pořádá o víkendu. O večírku. Nikdy předtím jsem na žádném večírku nebyl. Ne na pořádném, kde se pije alkohol a tak. Jsme v hodině dějepisu a ona se o tom baví s holkou, která sedí u stolu za námi. V puse mám najednou úplně sucho. Pozvi mě naléhám a usměrňuji svou sílu vůle. No tak prosím, prosím, pozvi mě. Přemýšlím o tom, že bych klukům řekl, že jsem vlastně pozvaný na domácí večírek. Na domácí večírek jedné populární holky. To by se zbláznili. Ale to už předbíhám. No tak, Liso, pomyslím si. Pozvi mě. Tohle je moje šance, jak se zviditelnit. Prosím, pozvi mě. Na večírcích se dějí různé šílenosti. Možná budu mít příležitost jí políbit. Po chvíli se ke mně otočí s úsměvem, ale žádné pozvání. Přemýšlím, že se o tom zmíním. Takže ty máš o víkendu večírek? To zní zábavně. Ale to je příliš okaté. Je to příliš zoufalé. Hodina proběhne a skončí tak, jak začala. Bez pozvánky. Myslím, že už víte, kam to směřuje. Slíbil jsem si, že to omezím, ale prostě nemůžu. Ještě jednu, ještě jeden hod. A dokonce zbývá už jen jedna hodina. Lisa v ní ani není. Obvykle jsem s kostkami dost opatrný, ale tentokrát, tentokrát jen rozrušeně čekám, až se masy rozprchnou. Rychle se podívám na oba konce chodby a přikrčím se úzdi, nahmátnu kostky a hodím. Kostky rachotí a poskakují po podlaze. V ideálním případě tam nebude ani dan. No tak kostky, dělejte, co umíte. Padají, šestka. Překousnu si jazyk. Bude šestka stačit? Předpokládám, že bych mohl zkusit. Hodit znovu? Skroutím se, když mi postehně začne řezat první sízev. Další mi stoupá po páteři a další přes bok. Snad nebudou hluboké. Vzhlédnu od kostek na konec chodby. A krev mi stuhne v žilách. Dan stojí mlčky a zmateně mě pozoruje. Jeho stín je dlouhý pod myhotavým zvučením stropních světel. Podívá se z kostek přímo na mě. A jeho oči se rozšíří, jak překvapeně zírá, když se od kraje mé čelisti a po straně krku a klímci protne tenká jizva neviditelné čepele. Dan s rostoucím znepokojením sleduje, jak mi jizva proráží cestu po čelisti a krku, a já se jen zmateně dívám zpátky. Několik těch řezných ran rozhodně prokrví, ale já si toho skoro ani nevšimnu. Takhle jsem ho ještě nikdy neviděl. Vždycky si je tak jistý sám sebou. Otevře ústa, jako by se na mě chystal zavolat přes chodbu ale zpoza rohu na opačné straně chodby se náhle objeví učitel. Dané! Vyštěkne a luskne prsty. Nenuť mě, abych ti to znovu říkal. Jdi na další hodinu. Dan přelétne očima k učiteli a já popadnu kostky, spěšně si je strčím do kapsy a vypotácím se na nohy. Na půl jdu a na půl utíkám pryč a mizím z dohledu. Hej! Křikne za mnou učitel, ale myslím, že neviděl, kdo jsem. Rozhodně se nevracím, abych to zjistil. Protlačím se dveřmi do poslední hodiny dnešního dne, omluvím se za své spoždění, roztřeseně se usadím na své místo a vyhrnu si límec, abych skryl svůj poslední šrám. Po zápěstí mi stéká pramínek krve a já se ho rychle snažím setřít. Kamarád, který sedí vedle mě, zašeptá: Nejdne, si v pořádku, kámo, nevypadáš moc dobře. Jediné, na co se zmůžu, je přikývnutí a slabý úsměv odpověď. Viděl to, Dan to viděl. Viděl mě ten nejhorší člověk, který mě mohl vidět, jak používám kostky. To je ale pěkný štěstí, jak ironické. Zotva se dokážu soustředit během hodiny. Nemůžu se přestat rozčilovat a strachovat a koukat ke dveřím. Napůl čekám, že každou chvíli vtrhne dovnitř, ale on to samozřejmě neudělá. Kostky se ale vyplatí. Šestka, kterou jsem hodil, byla dostatečná, jak se zdálo. Lisa na mě narazí cestou ze školy. Nebídlí ode mě moc daleko, ale ji vyzvedávají rodiče. Já raději chodím pěšky. U branky mě uvidí a jako by se jí v hlavě rozsvítila žárovka, když se naši oči setkají. Nejtne, jsem vlastně ráda, že jsem tě zastihla. Nemůžu uvěřit, že jsem se zapomněla zeptat. Zítra pořádám večírek. Nechceš přijít? Nadšení, které jsem měl cítit, zastíní blížící se pocit strachu, který mě teď pronásleduje. Přesto se usměju a řeknu jí, že rád přijdu. Zdá se, že jí to potěšilo. Skvěle, tak se uvidíme. Vezmi si něco hezkého. Řekne hravě, zamává mi a zmizí v autě svých rodičů. Cestou domů o té větě přemýšlím a hledám v ní nějaký tajný význam. Vezmi si něco hezkého. Alespoň mám o čem příjemně přemýšlet, protože to není zrovna volnomyšlenkářská procházka domů. Než dojdu k mostu, musím se snad tucetkrát nebo víckrát ohlednout přes rameno a úzkostlivě vyhlížet Dana. Ví kde bydlím? Ne, to je směšné. Proč by? Přemýšlím, že bych ten večer použil kostky, ale nemá to moc smysl. V posledních dnech jsem je používal až příliš často. Přežiju to i bez nich. Jednu noc přežiju. V sobotu trávím přípravami a chystáním. Vplížím se k sestře do pokoje a půjčím si od ní trochu make-upu, abych zakryl nápadnější jizvy, je to praxe, ve které jsem za posledních pár týdnů získal jisté zkušenosti. Musím být ovšem nenápadný. Líčení by se nakonec mohlo vysvětlovat hůř než rány, pokud se mi to nepovede. Hodiny utíkají jako voda. Čas, kdy má mít klise, se blíží a blíží. Malé dřevěné kostky leží lákavě na mém stole a prsty mě svrbí pokaždé, když je míjím. Nepotřebuješ je nejtné, zvládneš to i bez nich. Všichni ostatní na zemi to zvládají a ty to zvládneš taky. Nepotřebuješ je, nepotřebuješ je. Během dne se na sebe asi stokrát podívám do zrcadla. Vím, že je to směšné, ale nevím kdy a jestli vůbec ještě budu mít takovou příležitost. Musím udělat dobrý dojem. Rodiče si myslí, že jen přespávám u kamaráda. Alkohol mám schovaný na dně tašky, když se spěšně loučím od vchodových dveří a tlačím se ven do noci. Kostky, jakkoliv jsou malé, jsou v mé kapse stále velmi uklidňující zátěží. Jo, vzal jsem si je. Ještě jsem je nepoužil, odolal jsem tomu nutkání, ale taky jsem je nemohl nechat doma. Ne v takovouhle noc. Prostě jsem nemohl. A tak jsem se na poslední chvíli rozhodl, že je seberu ze stolu a vezmu sebou. Víte, pro jistotu. Srdce mi buší, když se blížím k jejím dveřím, téměř v rytmu tlumené hudby, kterou slyším ve zdech. Zvládneš to, říkám si. Zvládneš to. Zaklepu a dveře se otevřou. Večírek začíná tak, jak jsem očekával. Lidé se smějí a popíjejí při poměrně slabém osvětlení, hudba zní. Okolní děti se mnou skutečně mluví, poslouchají, co říkám. Jde to vlastně docela dobře. Lisu jsem ale skoro neviděl. Asi musí být zaneprázněná jako hostitelka, ale netuším, jak se k ní mám v takovém prostředí přiblížit. Neexistuje žádný protokol, alespoň o žádném nevím. Takže zatím jen piju. Je to dobrá strategie jako každá jiná, řekl bych. Plechovku za plechovkou. Po pár hodinách se začínám potulovat z místnosti do místnosti. Procházím hlavním prostorem v přední části domu. Kolem vidím spoustu hlučně vypadajících karetních her. Nejtne. Slyším od někud za sebou. Otočím se a skenuju prostor zleva doprava. Nejtne. Slyším znovu. Je to lisin hlas a najednou ji vidím sedět v kruhu se skupinou dalších. Mává na mě. Ahoj, Liso. Zavolám zpátky a přistoupím blíž. Ahoj, lidi. Když se blížím, uvědomím si dvě věci v rychlém sledu. První je, že uprostřed kruhu stojí prázdná láhev. Roztočí láhev. Sakra, hrají flašku. To je ono nejtne, v tohle si doufal. Nevyplaš se, kámo, tohle zvládneš. Zvládneš to. A číslo dvě. Moje nálada a sebevědomí téměř okamžitě klesají, když si uvědomím, že síla šestky, kterou jsem hodil na kostkách, se projevila jenom tak tak. Protože dan je k mému stěšení mezi lidmi kolem. Už teď je zjevně na pokraji sil. Podívá se na mě a při otáčení vylije trochu ze své plechovky na podlahu. Ejhle, děvče, Pojď se přidat k párty, řekne směrem ke mně. Sakra, sakra, sakra. Prsty mi podvědomně klesnou ke kapse, abych nahmatal uklidňující tvar zastrčených kostek. Moje tělo ví, co dělám, ještě než se proto rozhodne moje mysl. Jo, já, hned jsem zpátky. Lisa zvedne obočí. Cože? No tak nejdne, pojď hrát. Natáhnu ruce a rozpačitě se zasměju, když couvám. Upřímně, já jen hned jsem zpátky, slibuju. A než kdokoliv stihne něco říct, ustupuju do davu, spěšně se prodírám nahoru po schodech, chodbou, pevně za sebou zavírám dveře do koupelny a trochu přitom klopítám. Kruci, Dantu není jediný, kdo se začíná opíjet. Chytnu se umyvadla, abych udržel rovnováhu a podívám se na sebe do zrcadla. Vypadám docela dobře, pomyslím si. Oči mám trochu podlité krví, ale jinak jsem ve formě. Skloním hlavu pro doušek chladné vody, pak se stáhnu a přikrčím se k podlaze. Kostky. Zamumlám kostky, teď mě nesklamte. Opravdu potřebuju, aby tahle hra flašky dopadla dobře. Víte, v co doufám. No tak, jdeme na to. Taky doufám, že alkohol v mém těle trochu otupí bolest a házím. Kostky padají pod laždicích v koupelně a dopadají na poněkud neuspokojivý výsledek. Jednička a dvojka. Celkem tři. Zavrávorám a vydám ze sebe malý výkřik, když se na mém předloktí objeví první zran, která prořízne kůži a natáhne víc krve, než jsem čekal. Ježíši! Zamumlám a spěšně popadnu hrest toaletního papíru, abych si ji přitiskl. Druhou z řezných ran ucítím na pravé noze a třetí, třetí k mé náhlé panice je řezná rána přímo doprostřed mého obličeje. Od kraje jednoho oka, dolů přes nos a přes protější tvář. Nemůže to být zřetelnější. Zírám na sebe do zrcadla, zatímco dolezní hudba. Zní to jako I don't care od Eda Šírena. Po kůži mi začnou stékat malé pramínky krve. To ne, to ne, když se mi vrádí úzkost, rozhodnu se, že si ránu začnu šíleně olepovat toaletním papírem. Pak si to rozmyslím a smiju krev vodou. Jenže ta stále přichází. Sáhnu po ručníku. Opravdu chceš krvácet po celé majitelově koupelně, nejtné? Poté, co tě jsem pozvala? Znovu zakleju a otráveně si bouchnu pěstí do nohy, Místo toho se rozhodnu pro další obrovskou hrst toaletního papíru. Co mám sakra dělat? Co mám říct? Za dveřmi koupelny slyším hlasy. Někdo volá mé jméno. Ignoruju to. Nemůžu prostě jít domů. Rodiče by měli celou řadu otázek, proč jsem se rozhodl uprostřed nosy opustit svého přítele. Ani jsem si sebou nevzal klíče, takže bych musel zaklepat na dveře. A to rozhodně neudělám, ne v tomhle stavu. Podívám se na kostky, které stále leží na podlaze. Zvednu je dřív, než na ně zapomenu. Prohlížím si je. Cítím jejich váhu mezi prsty. Dřevo je tak příjemné. Jsou to takové složité věcičky. Možná bych je mohl znovu použít? Jít si pro další? Riskovat pár dalších ošklivých jizev pro trochu všeobecného štěstí? Určitě by to bylo stejně dobré využití jako pro flašku. Frustrovaně se plácnu rukou do čela. Flaška. Co pak právě teď doslova propásnu nejlepší příležitost svého života? Zrovna když mi hrozí, že mě stres přemůže, ozve se naléhavé zaklepání na dveře koupelny. Znovu slyším své jméno, tentokrát zřetelněji a lysiným hlasem. Zatímco se rozmýšlím, jestli ji otevřít a pustit ji dovnitř, uvědomím si, že jsem ty dveře vůbec nezamkl a mé rozhodnutí je učiněno za mě. Dveře se otevřou do kořán. Lisa se potácí dovnitř. Opilá. Klasika. Nejdne, co tě to? Zastaví se a zadívá se mi do tváře. Pane bože, co se ti to sakra stalo? Chytne mě za ruku, což je vlastně docela příjemný pocit, a táhne mě zpátky dolů. Nechám ji, kašlu na to. Ozve se několik překvapených výdechů a dokonce i zvrácené pobavení, když mě vede po schodech dolů a kolem skupinek účastníků večírku cestou do kuchyně. Po příchodu mě pustí, když se přikrčí, aby otevřela jednu ze skřínek pod dřezem. Kruci nejtne, ptá se mě jeden z lidí kolem. Co se ti to stalo? Zatímco se rozmýšlím nad odpovědí, do místnosti se připotácí podrážděný Dan, oči upřené na lisu, která se ke mně přiblíží a začne mi dezinfikovat jizvu. Hlasitě a nepříjemně se zasměje a začne gestikulovat ke mně. No podívejme se na toho idiota. Takhle se tváří chlap, který doufá, že bude mít dneska štěstí. Lisa si ho nevšímá, ale on se teď nedívá na ní. Otočil se ke mně, jako by ho k tomu přiměla jeho vlastní slova. Skutečně si prohlíží můj obličej a samozřejmě vidí jizvu. Projede mnou strach. Myslím, že jsem se ještě nikdy nebál jiného člověka tak, jako jsem se v tuhle chvíli bál Dana. Nohy se mi hned napnuly připravené útec, kdyby bylo potřeba. Opilecky klopítá mnohem blíž a pokládá ruku na okraj stolu, aby udržel rovnováhu. Zase si to udělal, viď? Co sičí na mě? Co dělají, co? Proč jsi to udělal? Lisa se otočí a postaví se mezi nás. Jsem jí vděčný za zásah, ale je víc než trapné, že má pocit, že musí. Nech ho napokojí, Dané. Říkal si, že dneska nebudeš dělat problémy. Dan zavrtí hlavou a ignoruje spoustu očí, které teď sledují vývoj scény z celé místnosti. Vymrští ruku. Víš, že je na tebe kurva vysazenej, viděli so? Má na to kurva chuť. Otočí se ke mně. Jak je to vlastně s tvou posedlostí nejtné? A přivedl si vůbec svou sestru, abychom si my ostatní mohli hrát, zatímco ty si tady budeš užívat s tím, koho tady manipuluješ? Lisa zavrtí hlavou. Jsi nechutný, Dané. Ty to miluješ, holka, že? Nevím, proč se o toho kluka najednou tak zajímáš. Je to z lítosti, že jo? Naskočí mi husí kůže. Tohle je nesnesitelné. Cítím, jak mě z toho ponížení pálí tvář. Nevím, co mám dělat. Prostě ho nech na pokoji. Lisa teď už křičí. Proč se ho zastáváš? Co to do tebe v poslední době sakra vělo? Zeptá se naštvaně a pak se jeho výraz změní. Skrz opilecké chmury pronikne paprsek uvědomění. Napnu se. Podívá se přímo na mě. Zakroutí hlavou a zůží oči. To není možné. Ty kostky. To není možné. Ale já se nezdržuji, abych sledoval, jak se ozubená kolečka jeho myšlenkových pochodů začínají otáčet. Rychle se pohnu, vyklouznu ven a zmizím v davu. Nejdne! Křičí za mnou, ale já ho ignoruju. Běhám z místnosti do místnosti, držím se při zemi a prodírám se kolem tolika lidí, kolik jen můžu. Kostky, kostky mě zachrání, kostky mě vždycky zachrání. Protlačím se skrz společnost a vypotácím se zadními dveřmi ven, což pobaví skupinku nedalekých kuřáků, ale já si jich nevšímám. Klopítám do stínu u zahradní terasy, strčím si ruku do kapsy a popadnu kostky. Zachraňte mě, prosím drsným šepotem. Zdá se, že jsem dnešní večer opravdu podělal. Je mě z toho dostaňte tím nejlepším možným způsobem, prosím. Způsobem, který pro mě bude nejlepší, vzhledem k tomu všemu, co se stalo. Není to příliš vágní? Přemýšlím, když zatnu pěst a zatřesu kostkami. Slyším ho přes celý dům, jak volá mé jméno. Pronásleduje mě. Hodím kostkami a ty se rozletí po dřevě. Prosím, pomyslím k ním. Prosím. A dopadnou. Zachycené v blikajících barevných světlech z nejbližšího okna Čísla jsou zažehnána. Šestka a šestka. Kouzelná dvanáctka. Svým se bolestí a svaly se mi napínají, jak mě po těle začínají řezat jedna po druhé rány a jizvy. Alkohol v mé krvi měl bolest otupit, ale tyhle jsou horší než kdy dřív. A soudě podle velikosti. Většina z nich je také krvavá. Jednu cítím přes bok, další přes nohu. Třetí téměř přesně přes jizvu po jiné, která ji znovu otvírá. A čtvrtá dole v tříslech a mezi nohama. Ta bolí jako čert. A stále přicházejí. U deváté nebo desáté se přistihnu, že bojuju se slzami. Mezi ukazováčkem a palcem se objeví tenká červená čárka. Další se mi rozřízne od spodního hortu a pokřivce brady. Chuť je silná a kovová. Odplevnu si na trávu a tam spatřím stín, který stojí vedle mého. Otočím se a zvednu oči, abych spatřil svého trýznětele, jak na mě zírá ve zděšeném úžasu. Co to? Ty se zbláznil. Zamumlá tiše a za jeho slovy se stupňuje vztek. Oni něco dělají, že jo? Ty kostky mezi tebou a lisou. Už klíbnu se na něj s příšerně nemístným sebevědomím. Dvanáctka. Hodil jsem dvanáctku. Co mi teď sakra může udělat? Odpovědí, zdá se, a k mému rozhorčenému překvapení, je prudká rána pěstí do obličeje. Jedním rychlým pohybem se skloní a s odporným prasknutím mi vrazí pěstí do nosu a tváře. Vykřiknu, když mi dočasně zbělá zrak. Ztratím rovnováhu a s žuchnutím spadnu do trávy. On mě praštil. Nerozumím. Nechápu to. Kostky. Rozbil jsem je. Používal jsem je příliš často. Co se to děje? Ve své nevěříčnosti a agónii nemohu dělat nic jiného, než se dívat. Vyděšeně sledovat, jak se Dan krčí k zemi a jak mu světla párty uvnitř blikají na boku obličeje. Natahuje ruku a bere si kostky pro sebe. Dan vyhodí kostky do vzduchu a s malým dřevěným zařínčením je obě chytí do jedné ruky. Podívá se na mě. Tak co teda dělají, kámo? Ovládají mysl? Je to tak? Ty si nad lisou zpřádal nějaké zvrácené kouzlo, že jo? Dane, zavrčím a vyškrábu se na nohy. Prosím, prostě mi je vrať. Se vřep pěst kolem kostek. Řekni mi, jak fungují. Řekněme, že bych chtěl, aby mě lisa uspokojila. Jak bych to měl udělat? Jsi nemocný. Takhle nefungují. Teď jedej zpátky. Varuju tě. Zasměje se, když se mu ve tváři myhne světlo zevnitř. Ty mě varuješ! Si k popukání nejtne. A víš co? Myslím, že je zkusím. Vykřiknu, ale už je pozdě. Odstrčí mě zpátky a moje opilé nohy mě opět nedokážou udržet před pádem. Dopadám do trávy, zatímco se kostky kutálejí po zemi. Rachotí a padají. A dopadají na trojku a čtyřku. Natáhnu ruku, abych je chytil, ale dan je příliš rychlý. Zbírá je a pak vykřikne. A my sledujeme, jak se mu přes kůži začíná řezat tenká, bledá jizva. Naše hádka vzbudila pozornost kuřáků, a ti si začali razit cestu k nám. Vidím, jak se na Danově krku objevuje druhá rána, ale nevím, kde jsou ostatní. Škobnutí a poplácání po noze naznačovalo, že při nejmenším jednu má na stehně. Tohle je tak zvrácené. Zamumlá skrz zuby, beze slova se otočí a vrátí se do domu. Dane, vrať se. Ten hajzl, vzal je, vzal mi je, kostky. Potřebuješ je zpátky nejtne. hned. Po druhé se vyšplhám na nohy a prodírám se kolem kuřáků, Potácím se v zápalu večírku a hledám ho toho zloděje. Střízlivější účastníci si všímají zarudle a rychle se tvořící modřiny na mém, teď už pořádně rozbitém obličeji. Z postupující nocí se to taky bude jen zhoršovat, to vím, ale na řadě jsou důležitější priority. Hodil sedmičku. Co to s ním udělá? Oni by vlastně. Neudělali by to. Nemohou. To není štěstí. To je choroba. To není možné. Ale v myšlenkách mám zmatek. Pořád se snažím zpracovat, co se stalo. Hodil jsem dvanáctku. Dvanáctku. A přesto. Uf, prostě to nechápu. A můj žaludek. Bože. Dneska jsem toho vypil až moc. Bojuju s nevolností, když přecházím z pokoje do pokoje a hledám Dana. Hudba se mnou cloumá a rozechvívá mi kosti. Kde je? Co dělá? Mohl by právě teď znovu házet kostkami. A i když úplně nechápe, jak fungují, měl by mít dost nápadů, Protlačím se do obývacího pokoje. Dané, zakříčím do hluku, ale nevidím ho. Nikde ho nevidím. Místo toho narazím na někoho jiného. Lisu. Nejtné, vyhrkne opile. Tady jsi, hledala jsem tě. Chytne mě za ruce, dívá se mi přímo do očí. O ráně se ani nezmíní. Všimla si jí vůbec? Začne mě táhnout do prostřed místnosti. Liso, kde je Dan? Mluvil s tebou. Kde je? Jsi v pořádku? Je to Heisel, Nate, ne. Nedělej si s ním starosti. Přišel za tebou. Fuj, jo, snažil se mě zbalit, ale nějaká jiná holka se na něj vrhla, a on odešel. Někteří lidé nemají vkus. Potácí se a snaží se mě využít k udržení rovnováhy, ale moc jí nepomáhám. Sám jsem sotva schopný stát na místě. Ale já jo, zašeptá, a než stihnu zareagovat, přitiskne se ke mně, její rty na moje. O bože. Na vteřinu stěží dokážu uvěřit tomu, co se děje. Ale je to skutečné. Zavřu oči a zmateně Polibek opětují. Všude kolem se zvedá hlasitý a zběsilý jásod davu. Přes víčka vidím záblesky telefonu, ale je mi to jedno. V tomto nejkračším okamžiku je všechno úžasné. A ten okamžik opravdu je, i když velmi krátký. Opravdu velmi krátký, protože se mi zvedá žaludek. Cítím, jak se stahuje a v náhlém zděšení couvnu. Lisa ani neotevře oči, mé tělo odmídlo alkohol a neschopen se zastavit ke své hrůze, zvracím. Výbušně ve velkém a nechutném proudu po celém jejím obličej a přední části těla. Klopí tam dozadu a snažím se si zakrýt ústa, ale moc to nepomáhá. Nejtne, co to sakra je? Křičí, když se blesky telefonu ze všech stran desetinásobně zvětší. A mezi nimi je i Dan. Nevěřícně zírá, ale přesto se směje. Neunikne mi, že si na jeho krku a předloktí všimnu několika čerstvých jizev. Zrudnou vsteky, když Lisa spěchá pryč, nejspíš do koupelny. Dívka na Danově paži se ho snaží netrpělivě zatáhat za rukáv, ale on ji ignoruje. Pořád se směje, teď už skoro dvojnásob, a já to ignoruju taky. Nevím, jestli je to alkoholem, vstekem, zoufalstvím z kostek nebo něčím jiným, ale bez jediného dalšího pomyšlení. Vykročím přímo k němu, rozuřený. Stáhnu ruku, vložím do toho pohybu veškerou svou nenávist k tomu příšernému hajzlovi a ze zadní nohy se celým tělem vymrštím dopředu a silou vrazím pěst do Danovi pitomé tváře. Upřímně řečeno, bolela mě ruka jako čert a až adrenalin vyprchá, bude to bolet ještě víc. Ale stojí to za to. Stojí to za to vidět, jak se smích okamžitě rozplyne v nechápavý šok a překvapení. Klopítá dozadu a rozhazuje rukama, aby hledal něco, čeho se může chytit, aby udržel rovnováhu. A jak tak činí, upustí kostky. Ani je nenechám dopadnout na zem. Okamžitě se na ně podívám, vytrhnu je ze vzduchu, otočím se a stejným pohybem sprintuju pryč. Nejdne! Zařve za mnou, ale tentokrát to nehodlám řešit. Nehodlám čekat, schovávat se, ani se snažit zbytek večírku uhrát. Noc skončila, rozhodl jsem se. K čertu s tím, nezůstanu tady, nemůžu, to v žádném případě. Omluvím se Lise a ponesu následky zítra nebo v pondělí. Vrátím se domů, prostě se vrátím domů. Stejně mám rozbitý obličej, který budu muset zítra ráno vysvětlovat, takže to můžu rovnou překousnout a mít to oboje za sebou. Tak tedy domů, takový je plán. Domů. Prorazím vchodové dveře, trochu uklouznu na rozbředlem a napůl roztátém ledu na chodníku, ale udržím rovnováhu a utíkám po silnici do noci. Ke své panice ho však slyším za sebou. Jeho hlas se přenáší a stoupá nad šumění zimního větru v mých uších. Dej mi ty kostky nejtné! Slyším ho křičet, ale neohlížím se. Prostě běžím dál. Ulicí za ulicí, kolem řad zasněžených stromů, oranžově osvětlených v záři pouličních lamp, když je míjím. Materiál země pod mýma nohama se mění, měkne, když nechávám za sebou chodník a začínám sprintovat přes park k mostu. Zvuk zurčící vody je čím dál hlasitější, stejně jako Danovi těžké kroky přímo za mnou, blíž a blíž. A na vrcholu kamenitého mostku klopítnu, mé opilé nohy mi selhávají. Je nepatrně, ale stačí to. Stačí to, aby mě Dan chytil. Strčí mě doprostřed zad a já se svalím na zem. Kostky mi vyklouznou z prstů a skutálí se na dlažební kostky a přesně. Dvakrát jednička. Už klípnu se, když mi jizvy proříznou hřbet ruky a patu pravé nohy. Plazím se po studeném kameni a natahuji ruku, ale Dan se snese dolů a popadne je dřív, než se k ním dostanu. Vyškrábu se na kolena a třesu se, když se k němu otočím čelem. Jsou nebezpečné dané. Jo, jasně, že jsou. A ty jsi jediný, kdo je umí bezpečně používat. Je to tak? S potěšením si všemnu, že mu z jedné z nosních dírek vytéká pramínek krve. Podívej se na svůj stav, kámo. Čekáš, že ti uvěřím, že tyhle věci používáš chytře? Řekni mi, jak fungují, co dělají. To ti neřeknu. Odpovím a spevním svůj postoj. Ale nemůžu si pomoct, když udělá krok blíž, ucuknu. Jak fungují, jak je přiměju, aby dělali, co chci. Mlčím. Co třeba takhle? Budu je týden používat a pak ti je vrátím, jestli opravdu chceš. Co ty na to? To zní fér, ne? Nikdy. Odpovím tiše a on do mě strčí. Řekni mi to. Ne. Jsou pro tebe důležité, že tyhle kostky hodně pro tebe znamenají? Neodpovídám, ale v mém mlčení je zřejmá odpověď. Ty je přece taky používáš na lise, ne? ty malý vládce myslí. Já její mysl neovládám. Aha, ale ty je na ní nějakým způsobem používáš, že ano? To mi zní dost nemorálně. Víš co, nejtne? Myslím si, že jsi prostě úchyl, jako všichni ostatní. To není pravda. Dane, prosím. Přeruší mě. No jestli to není pravda, a jestli ti na těch kostkách opravdu záleží? Znepokojivě se ušklíbne, zatímco vítr sviští mezi nedalekými stromy. Tak ti nebude vadit, když udělám tohle? Jako by se zpomalil sám čas. Sleduji to do nejmenších detailů, ale nejsem schopen přimět své tělo k dostatečně rychlé reakci. Dan se se vzdorovitou zlomyslností zasměje když vymrští ruku do vzduchu a hodí kostky přes okraj mostu. Dolů do hučící vody pod sebou. A stejně tak jsou pryč. Ty idiote! Máš vůbec ponětí, co jsi právě udělal? Ty kostky! Nic takového na zemi neexistuje. A ty jsi je zahodil. Prostě si je zahodil. Kvůli čemu, abys mě naštval? Jsi blázen, kamaráde. Jsi blázen. Dan odpoví dalším hlasitým smíchem. Pomalu a naštvaně se k němu otočím, ale v zápětí se stane zvláštní věc. Něco, co asi ani jeden z nás nečekal, ale při zpětném pohledu to dává hodně zvrácený smysl. Smích se mu vytratí z tváře, když náhle nepříjemně zavrčí, Podívá se dolů na své předloktí. My oba. A překvapeně sledujeme, jak se mu přes kůži, bledou a bílou, pod stříbritým světlem měsíce zahleného v mracích, prořezává jizva. Nastane napjatá pauza. Co to? Začne, ale ucukne, když se mu po straně krku rozřízne druhá jizva. Pak třetí na hřbetu ruky. Sakra! Vykřikne a zvedne si košili, aby viděl, že se mu přes podbříšek objevily hned dvě jizvy. Ať to přestane! Zamomla, když mu další z řezných ran prořízne hrudník. Ať to přestane! Ale řezy přicházejí dál. Škube sebo, svíjí se a kleje v narůstající bolesti, jak je neustále zasypáván z panikaří. Vrhá se dopředu a chytá mě za ramena. Co se to děje? Jak to mám zastavit? To jsi udělal ty. Nejtne, co jsi mi to udělal? Slabě koktám v odpověď. Nemám ponětí, co se děje. Ne, já, já ne. Myslím, že to Dan pozná. Vidíme ve tváři nejistotu vykřikne a plácne se do vlastních paží, po kterých se mu teď objevují jizvy. Jeho košile je světle šedá, ale na některých místech začíná tmavnout skvrnami něčeho, o čem se mohu jen domnívat, že to musí být krev. Vidím, jak se mu napínají žíly na krku, jak se potácí k okraji mostu, chytá se kamenné strany, aby udržel rovnováhu a nadává a kleje, když se mu na pravé straně obličeje objeví čára, která mu síždí po tváři až do horní hortu. Nejtné, vykřikne znovu. Zdá se, že se teď bojí. Nejtné, zastav to. Já nevím jak, nevím, co se děje. Ale pak možná vím. A myslím, že nám to oběma došlo současně. Jeho pohled se setkává s mým a oba to vidíme v duchu. Vidíme kostky, jak se neustále kutálejí, jak se potácejí po kamenitém dně potoka. Tlačí je prout. Na nejkračší okamžik se zastaví, když se zachytí o kameny, a pak se téměř okamžitě uvolní, sklouznou a rozlíjí se po kamenech ve vodě. Ne. Zašeptá a zavrávora, když se mu do dlaně zařízne obzvlášť hluboká čára. Přiloží si ruku k obličej a zanechá za sebou krvavý otisk poloveny dlaně. Ne! Nevím, co mám dělat. Ruce mám položené na hlavě. Znovu vykřikne a náhle se rozkříčí, když si stiskne zápěstí a zvedne ruku k měsíčnímu světlu. Je to těžko vidět ale vypadá to, jako by pod nechtem začínala jizva, která se mu rozřízla pod a pak po celé délce kůže prstů. Vytéká z něj krev. Další se mu vytvoří přes čelo a protíná jedno z obočí. Kostka! Potřebuju najít kostku! Proběhne sprintem celou délku mostu a hned za rohem kamenného sloupu, který označuje jeho konec sklouzne po malém břehu a já zmateně a vyděšeně sleduju, jak se cáká do ledového přívalu potoka. Dané! vykřiknu, ale nevím proč. Nevím, jakou možnou radu bych mu v tuhle chvíli mohl nabídnout, když si razí cestu vodou. Prout není nějak zvlášť hluboký, sahá mu jen po ramena, ale on se namáhá a křičí, jak se znovu a znovu noří pod hladinu a zoufale loví kostky, zatímco jeho tělo je soustavně krájeno na kusy. Trochu se vzpamatuju a skutečně zavolám sanitku. Hlas se mi třese, částečně díky stresu a částečně díky zimě. A sotva si vzpomínám, co jsem to vlastně říkal, ale udávám naši polohu a za necelých 15 minut přijíždí auto. Dan v tu chvíli boj s potokem vzdal. Nejsem si jistý, jestli je vůbec schopen pokračovat. Leží jako troska na kamenitém břehu, promočený a roztřesený. A každý kousek jeho těla je tmavý. Od hlavy až k patě potřísněný sitě červenou barvou, která prosakuje po kamenech. Prameny kůže se mu odlupují a oddělují od svalů, jak se svíjí až kube v agónii. Zachranáři ho uslyší a najdou ho téměř okamžitě. V šoku čekám na mostě, dokud si nejsem jistý, že ho určitě viděli. Ježíši Kriste! Vykřikne jeden z nich a s tím se odplížím pryč. Klopítám tmou krok za krokem zpátky, dokud se bezpečně nevrátím domů. A tak končí příběh mého pobytu s kostkami. Rodiče při mém nečekaném návratu prožili řadu emocí. Překvapení, hněv, ale hlavně obavy. Řekl jsem jim v podstatě pravdu, jen jsem vynechal části, které se týkaly kostek. Tu noc jsem skoro nespal. Po každé, když jsem zavřel oči, viděl jsem ho. Viděl jsem Dana, jak se svíjí a je zakrvácený na břehu. V pondělí jsem zjistil, že na následky zranění zemřel. Obecně se usoudilo, že při pronásledování mě uklouzl a spadl do řeky. Pořezal se o kameny a následně se utopil. Ale vím, že při nejmenším záchranáři viděli pravdu jasněji. A každý, kdo bydlí poblíž parku, Ví, že kameny v tomhle potoce nejsou zas tak ostré. Jsou to jen hladké kameny. Děti se mi na chodbách začaly vyhýbat. Nikdy mi to neřekli do očí, ale teď už se mě bojí. To poznám. A během následujícího týdne se stane řada dalších zajímavých věcí. Všechny nějakým způsobem přímo souvisejí s Danem. Jeho mladší bratr vyhraje nějakou školní cenu za studijní výsledky. Je mi jasné, že ten kluk se moc neučí. Stírací los, který si koupil a který se našel v jeho kapse, proplatí jeho rodiče za 15 tisíc liber. Peníze prý pokryjí náklady na pohřeb a ulehčí jim i od některých dalších finančních břemen. Počasí po celý týden Týden, kdyby za normálních okolností Dan hrál za školní rugbyový tým, bylo perfektní. Sníh úplně rostal a podmínky pro zápasy nemohly být lepší. Jsem si také docela jistý, že jsem se doslechl, že hvězdný hráč naší konkurenční školy si při nehodě zlomil nohu. A Lisa? Lisa už se mnou skoro nemluví. Kombinace nedávných událostí byla nejspíš příliš. Možná spolu s jejími rozpaky z toho, že se se mnou vůbec tak veřejně a nadšeně líbala na večírku. V obou třídách, které sdílíme, ji v rámci překvapivých změn zasedacího pořádku přesunuli dál ode mě. Vlastně jsem se s ní jednou pokusil promluvit na chodbě. A ona se mi v podstatě přiznala, že je po rozchodu s Metem prostě osamělá a že bych se v tom opravdu neměl vrtat. To samozřejmě bolelo, ale co? Je to tak, jak to je, myslím. A s každou událostí, s každým z těch okamžiků, nemůžu si pomoct, ale napadá mě, co se asi tak mohlo Danovi honit hlavou když mu z těla vyprchávala životní síla. Jeho poslední myšlenky, když se kostky nesly korytem potoka. Zpětně si myslím, že bylo vlastně docela štěstí, že sanitka přijela tak rychle, jak přijela. Vlastně bylo docela štěstí, že ho našli tak rychle, rozpláclého na břehu potoka a mimo dohled, jak byl. Ale ani to štěstí nestačilo, na jeho záchranu to prostě nestačilo. Zdá se, že kostky nejsou bez hranic. Povzdechnu si, když sleduju, jak jeden z mých spolužáků přednáší ve třídě. Bubnuju prsty o lavici. Rukou roztržitě sáhnu do kapsy, ale kostky tam samozřejmě nejsou. V těchto dnech se potýkám s vlnami viny, vina a osamělost. Ironií osudu je, že jediný člověk, který by mě mohl pochopit, být jen v těch nejzákladnějších věcech, teď leží pohřbený pod zemí. Byla to Danova volba hodit kostky do potoka. Jeho volba. A přesto. Nemůžu si pomoct a myslím na tu dvanáctku, kterou jsem hodil ten večer na večírku. Na ty dvě šestky. O co jsem to v opilosti prosil? Jen mě z toho dostaňte tím nejlepším možným způsobem, prosím. Způsobem, který pro mě bude nejlepší vzhledem k tomu všemu, co se stalo. Prohrábnu si rukou vlasy a vzdychnu. Ze všech sil se snažím vyhnat myšlenky z hlavy. Obrátím pozornost zpět k prezentaci. A víte, Tahle konkrétní prezentace se opravdu vyvíjí výjimečně dobře. Na řadě je dívka jménem Ellis, tichá jako myška, i když je vyzvána, aby odpověděla na otázky spolužáků. A přesto je tady, zdánlivě ve svém živlu. Snažím se nesoustředit na jizvu, kterou vidím na její noze pod sukní. Je to náhoda, říkám si, je to náhoda. Kolem okna proletí chumáč listí. Je to jen náhoda nejtne. Nic víc to není, kámo. To je všechno.